Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 48. Začneme prvním cvičením. Zde vás poprosím, abyste si samostatně přečetli zadání. Chvilku počkám. Přečetli jste. Podle zadání dokresli, kolik je hodin. Tak, prohlížíme cvičení. Co budete dokreslovat? Mhm, velké ručičky. Podle čeho? Podle těchto krátkých zadání, a vlastně čtvrt půl, tři čtvrtě celá. Rozumíte? Výborně. Takže prosím, přerušte video, dokreslete velké ručičky, no a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Tak, ještě to uděláme. Čtvrt na devět. Kam směřuje velká ručička, když je čtvrt? Ano, ke trojce. Děkuji za nápovědu. No a zkontrolujeme malou. Mhm, musí běžet na čtvrt cesty od osmičky k devíce, na devět. Půl druhé. Kam směřuje? Velká. Dolu na šestku. Půl. No a zkontrolujeme malou na půl cesty ke dvojce. Mezi jedničkou a dvojkou. Čtvrt, tak to už jsme dělali, to je ke trojce, a čtvrt na pět, ano, od čtyřky kousíček směrem k pětce. 11 hodin, výborně, říkáte nahoru ke dvanáctce, no a malá přesně na jedenáctku. Půl sedmé, takže půl, to už jsme také dělali, dolů na šestku a malá na půl cesty k sedmičce mezi čísly. A pozor, tři čtvrtě Aha, na devítku. Děkuji za nápovědu. A malá je skoro u dvanáctky. Je tady tři čtvrtě na dvanáct. Tři čtvrtě na tři. Takže zase tři čtvrtě. Zase k devíce. A na tři. Tady ke trojce se blíží. Opět tři čtvrtě. Takže opět takhle na 8, blíží se k osmičce. A znovu 3 čtvrtě na 6, takže znovu stejný. A na šestku běží. A 17 hodin, takže velká ručička nahoru. A pozor, 17, to je stejné, jako když je 5. Výborně, to ukazuje, ten ciferník vypadá stejně. No, ještě se podíváme na to řešení, tohle je trošku velké, tak to takhle zmenšíme. Tak, ciferníky v první řadě, ano, odpovídají, a tady, hm, také to máme správně. No a co vy? Odpovídá? Máme stejné? Výborně. Tak už víte, kolik je hodin.